Regionální ředitel Tomáš Štěpnička pracuje pro MM Reality od 15. října roku 2005. Začínal na postu makléře. Nevěděl jsem, co jsou reality, nevěděl jsem, co je živnosták, jenom jsem věděl, že chci peníze. Tak jsem přišel do MEK a od té doby už jste se mě nezbavili. Jeho tým 112 makléřů pracuje v 6 pobočkách, 3 kontaktních místech a 2 infocentrech. Podívejte se na jeho historicky nejvyšší obrat z října loňského roku. Tenhle obrat se nám podařil v říjnu loňského roku. Není to sice 10 mega, pravda, ale v tom počtu lidí a v tom regionu, v kterým pracuje, myslím, že je to skvělý výsledek. A navíc v těch silných měsících letos jdeme rozhodně přes 5 milionů. Jeho regiony brázdí 33 celopolepů. Jeho samotného zahlédnete ve značce BMW. Jeho moto zní. Tak já věřím jedné věci, že se v životě nic nestane samo. Pokud něco chci, tak proto musím něco dělat a něco tomu taky obětovat. A jak říkal Ivan Hlinka, hlavně se z toho neposrat. Přivítejte Tomáše Štěpničku.